Mateřské centrum Klokan se dočasně přestěhovalo. Školáci absolvovali doprovodný program navazující na návštěvu protidrogového vlaku. Starosta přivítal 34 občánků našeho města. Navštívíme nové výstavy, ve sportu prohra extraligových házenkářů a další sportovní výsledky. Povídání s Pavlem Kořínkem a Leošem Hustákem o výstupu na 7000 ve východní části Tibetu. Vážení diváci, vítám vás u televizních obrazovek a dalšího vydání Kopřivnického magazínu. Hlavní témata dnešní relace již znáte, a tak se můžeme věnovat první zprávě, která bude nejvíce zajímat rodiče předškoláků. Mateřské centrum Klokan se přestěhovalo do nových prostor a díky dobročinnému programu nadačního fondu Tesco si děti při otevření rozbalili mnoho nových hraček. Po 20 letech se muselo mateřské centrum Klokan vystěhovat ze svých prostor v objektu bývalých jeslí na ulici Francouzské. Činnost tu omezili už od konce ledna. Poslední program proběhl 15. února a poté začali balit. Objekt čeká půlroční rekonstrukce. Od 1. března tedy funguje mateřské centrum Klokan v náhradních prostorách v budově pečovatelského domu na ulici České. Provoz centra bude probíhat téměř bez změn. V tom starším Klokanu tam byly jakože cvičení, bylo tam kreslení, hraní, s tím, že tu je jeden prostor a děti nebudou mít tu pozornost na to, ale budeme se snažit jakože takové ty učení básniček, říkanek, cvičení a tancování a v podstatě i tu výtvarku tady budeme se snažit dělat. Pondělí a ve středu od 9 do 12 hodin je otevřena Klokánkova školička, v úterý, ve čtvrtek a v pátek od 8.30 do 12 hodin patří Klokánek dětem s rodiči. Slavnostního otevření ve čtvrtek dopoledne se účastnila řada hostů a především si děti jako první přišli vyzkoušet, co je čeká nového. Je to tady modernější, než to bylo tam, a jestli se bude vracet do nového, tak to bude ještě lepší. Je to tady hodně zajímavé, vůbec jsem nečekal tolik hraček a prostě překvapení jedno velké. A tady je to možná o něco trošku větší a jo, je to tady parádní. Mali se vždycky vyřádí, takže budeme chodit i tady. Jsme se báli, že bude Klokan třeba zavřený, že nebudeme mít kam chodit, takže to potěší. A je to tady hezké. A zase to změná pro ty děti. Tak je to jiné, to víte, že je to nové, je to zanovní, je to kvalitní, je to krásné. Že jo? To se to není naše, ale je to pěkné. Pak je to pěkné. A nádherné hračky. Krásné. Děkujeme Tesku. Díky třetímu ročníku projektu společnosti Tesco Vy rozhodujete, my pomáháme, získalo Centrum Klokan finanční podporu ve výši 30 000 korun, kterou využilo na vybavení nové herny. Jsou vybrané projekty a ze třech nejúspěšnějších potom můžou naši zákazníci za nákup rozhodovat během jednoho měsíce. Takže chodí k nám nakupovat, dostávají žetonek a vyberou si program, který je jim nejbližší, a ten podpoří a ten vítězný potom dostává grant. Ten projekt vlastně byl na ty didaktické pomůcky a nějaké hračky se kupovaly, ale ještě to všechno není utracené, trošku jsme šetřili. Balíčky s hračkami, které museli počkat až do slavnostního předání, pak padly během okamžiku. Hračky si děti s obrovským nadšením rozbalovaly sami. Jak to vypadá? V náhradním centru se dětem bude líbit. Aktuálně nevyužívaná jídelna tak má po dlouhé pauze praktické využití. Také soužití s obyvateli střediska sociálních služeb by mohlo probíhat bez problémů. Centrum je otevřeno pouze v dopoledních hodinách a jeho provoz by neměl narušovat režim seniorů. Já mám pocit, že bude úžasná, protože se seniori moc těšili, že konečně se to tady rozáří dětma, že tady bude živo, a já si myslím, že to bude fungovat skvěle. Hlavně, aby sem chodili děti, aby byly spokojené, aby se tady maminkám líbilo a aby tu cestu sem našli. Nejen Klokan, ale i další instituce mohou nyní od Teska získat finanční injekci. Už byl vyhlášen čtvrtý ročník. Na jaro teď chystáme čtvrtý ročník a trošičku jsme inovovali. Nebude vyhrávat jenom nejúspěšnější, ale cenu dostanou první tři. V náhradních prostorách bude Klokan jen do podzimu, než bude bývalý objekt na ulici Francouzské přestavěn na komunitní centrum. Do nového se Klokan vrátí s velkou slávou. Oslaví zároveň 20. narozeniny. To je zákon, kámo. Tak zní podtitul doprovodného programu, který je součástí projektu Revolution Train, v rámci kterého do našeho města v minulém roce zavítal protidrogový vlak. Žáci 9. tříd v minulém týdnu oživili filmový příběh, který ve vlaku před časem viděli.
Tentokrát se ale ujali role kriminalistů a problematiku drog sledovali z druhé strany. Šlo o týmovou práci. Členové každé skupiny si na začátku vybrali profesi, kterou zastupovali, a poté byli lektorkou protidrogového vlaku oslovováni, aby posoudili, jakých přestupků či porušení zákona se hlavní aktéři ve filmu dopouštějí. V rámci soutěžení jednotlivých skupin se dozvídali více o okolnostech vzniku drogové závislosti, možnostech jejich léčby i rizicích trestněprávních následků. Celkově návazný program proběhl v 7 třídách v 5 kopřivnických základních školách. Akci spustil nadační fond Nové Česko v září loňského roku a na severu Moravy jej absolvovali školáci například v Ostravě, Bohumíně a Novém Jičíně. Přistavení protidrogového vlaku v Kopřivnici naše radnice plánuje opět v dalším roce. Místní akční skupina Lašsko vyhlásila 4. ročník programu mikrogranty MAS Lašsko na podporu projektů, které svým naplněním podporují kulturní a tradiční život v obcích, lokální producenty a produkty, ochranu přírody, spolupráci a rozvoj území. Celkem MAS Lašsko rozdá 20 000 korun. Maximální dotace na jeden projekt je 4 000 korun. Příjem žádostí probíhá do 31. března. Příznivci Masarykových myšlenek se sešli u jeho pomníku v Kopřivnici ve středu 7. března při příležitosti narození našeho prvního československého prezidenta. Kytici k pomníku položili představitelé města, členy Kopřivnického klubu Masarykova demokratického hnutí a zástupci Konfederace politických vězňů. Zamyšlení nad odkazem pedagoga, sociologa, politika, filozofa a státníka, který se zasadil o svobodu českého a slovenského národa po první světové válce, nabídl ve svém proslovu Ladislav Cvíček. Hudební vystoupení tradičně zajistilo pěvecké sdružení Kopřivnice. V neděli 4. března zemřel Jiří Krejčí, který celý svůj život zasvětil sportu. Trenér a známý organizátor byl především spojen s klubem Malé Kopané, ve kterém byl dlouhodobým funkcionářem a také předsedou spolku. Velmi aktivní byl i v činnostech pro seniory, zejména při kurzu sebeobrany, a úzce spolupracoval mimo jiné i s gymnastickým klubem. Za extrémní klimatické podmínky je považováno období, kdy teplota přes den klesne 3 dny po sobě pod 15 stupňů Celsia. Z tohoto důvodu město Kopřivnice nabídlo minulý týden bezdomovcům bezplatný nocleh. Od pondělí 26. února až do 4. března mohli občané bez přístřeší strávit mrazivou noc v suchu a teple na krizových lůžkách v noclehárně na ulici Horní. Pro zájemce o nocleh bylo otevřeno od 6:30 večer do 7:30 ráno. Klienti mohli zdarma přenocovat, využít hygienické zázemí a dostali 2 rohlíky, instantní polévku a čaj. To ovšem za splnění vstupních podmínek, kdy zájemce o nocleh nesmí být pod vlivem návykových látek s tolerancí do 0,5 promile a nesmí do azylového domu vnášet alkohol či jiné návykové látky. Noclehárně je k dispozici 15 lůžek a zájem tentokrát nepřevýšil kapacitu. Průměrně si cestu do tepla našlo 12 lidí z ulic. V sobotu se v Kopřivnické obřadní síni konaly 3 slavnostní obřady vítání občánků. Do pamětní kroniky bylo k termínu 3. března zapsáno celkem 34 dětí, 16 děvčat a 18 chlapců. Nejzdálenějšími účastníky byla rodina Hoškova, která přijela z Nového Strašecí, obce kousek od Prahy. Vítali jsme je u nás, protože maminka s dítětem má stále trvalé bydliště v Kopřivnici. Už druhý obřad v prvních měsících života si užila Rozálie Mičková, první občánek města Kopřivnice, která již v únoru dostala ke svému prvenství samostatné gratulace a dárek od starosty města. Tento rok plánuje radnice uspořádat více slavnostních obřadů, v rámci kterých přivítá nové občánky města. Aktuálně je přidán navíc dubnový termín díky většímu zájmu o akci ze strany rodičů. V loňském roce o vítání občánků projevili zájem rodiče 171 dětí. Proběhlo celkem 16 obřadů. V loni se narodilo 130 chlapců a 110 dívek. Přičemž o rok dříve to bylo 123 chlapců a 122 dívek. I když se rodí více dětí, obyvatel máme méně. K 1. lednu roku 2017 měla Kopřivnice 22 253 obyvatel. Na začátku letošního roku to bylo o 135 osob s trvalým bydlištěm v Kopřivnici méně. A to číslo je dokonce 3x větší než v roce předcházejícím.
I přes výraznou absenci sněhu na naší sjezdovce na Černém kameni se letošní lyžařská školička pod hlavičkou Domu dětí a mládeže vydařila. Absolventi se letos užili 5 lekcí. Na 3 z nich museli dojíždět do High Parku do Tošovic. Poslední 2 lekce se podařilo díky pozdní sněhové nadílce zachovat na domácí sjezdovce. O děti se po všechny lekce staralo 14 instruktorů. O lyžařskou výuku je stále větší zájem. Letos bylo přihlášeno 44 dětí, 35 na lyže a 9 na snowboard. Kurs ani zdaleka nemohl vyhovět letošnímu počtu přihlášek. Do poslední chvíle na svou šanci čekalo 15 náhradníků. Omezená kapacita je dána právě počtem míst v autobuse. Pokud je potřeba kvůli nedostatku sněhu zajíždět do jiných středisek. V tomto 13. ročníku se to potvrdilo. Počasí si zahrávalo a lektoři do poslední chvíle nevěděli, kam pocestují. Lyžařskou školu děti ukončili v neděli 18. února, kdy je čekali závody ve slalomu a karneval na lyžích a snowboardech. Právě tady se ukázala výhoda domácí sjezdovky, protože rodiče, kteří vyrazili na ukončení kurzu společně s dětmi, dokázali s trubkami a řechtačkami připravit při závodech výbornou atmosféru. Členové místní základní organizace Českého svazu včelařů se v pátek 16. února sešli na tradiční výroční členské schůzi. Na ní především hodnotili výsledky z minulého roku a představili plány a akce pro aktuální rok, včetně toho, co se chystá pro následující rok, kdy si připomenou 100 let od svého založení. Organizace má aktuálně více než 60 členů. Ti dohromady vlastní bezmála 600 včelstev a minulý rok vytočili přes 5700 kg medu. Kvůli chladnému počasí při prvním stáčení tak byly výnosy nižší než v předcházejícím období. S prací včelařů se mohou lidé seznámit na různých akcích, z nich největší je festival medu a písničky, který letos proběhne 6. až 8. září v areálu Fojtství. Včelaři také mají kroužek v Domu dětí a mládeže a pořádají přednášky pro děti ve školách a školkách. U příležitosti oslav plánují včelaři kromě tradičních akcí vydat dokumentární snímek, který připravuje místní dokumentarista Miroslav Hofman. Nyní se vydáme do Nového Jičína na oceňování nejúspěšnějších sportovců našeho okresu. V pondělí 5. března se všichni nominovaní sešli v Beskydském divadle, aby si finalisti převzali ocenění za své celoroční úspěchy. Kopřivnice měla ve 20. ročníku ankety tradičně silné zastoupení. Celkově naši sportovci proměnili 7 nominací. Výkonný výbor ČSTV nominoval na titul sportovec okresu 22 jednotlivců, ze kterých byla nakonec vybrána finálová desítka, včetně celkového vítěze. V kategorii kolektivy letos Kopřivnice získala dokonce 2 ceny. Cenu si převzali mladší žákyně atletky z atletického klubu Emila Zátopka a mladší dorostenci z klubu Házené Kopřivnice. Ocenění své dlouholeté trenérské činnosti se dočkali trenér capoeiry Jan Kotulič z ASK Tatra Kopřivnice a také kopřivnická trenérka krasobruslení Vladimíra Milčinská. V kategorii jednotlivců svou nominaci proměnil Tomáš Bortl z atletického klubu Emila Zátopka Kopřivnic a plavec Michal Šupa. O dobré jméno sportu na domácí i mezinárodní scéně se maximálně zasloužila kopřivnická krasobruslařka Klára Štěpánová, která se stala absolutní vítězkou novojičínské ankety. Kulturní blok našeho magazínu vás zavede na 2 výstavy. Na Fojtství a Vlašském muzeu můžete navštívit historický soubor fotografií dokumentujících život Tomáše Garrigua Masaryka na postu prezidenta republiky. Další výstava, tentokrát ve vestibulu Kopřivnické radnice, připomíná začátky, minulost, ale i současnost zdejší strojnické průmyslové školy. Dále se můžete zapojit do literární soutěže a nabídneme pravidelný blok typů pro váš volný čas. Nejprve se vydáme na návštěvu do hradního fotoarchivu. Více než 80 fotografií mají možnost zhlédnout návštěvníci, pokud si k prohlídce vyberou novou expozici Hradní fotoarchiv 1918 až 1933. Ojedinělý archiv vzniklý z činnosti tiskového odboru prezidia ministerské rady sloužil pro reportážní a dokumentární účely a obsahuje téměř 10 000 snímků zachycujících 15 let Masarykova prezidentství. Autorem většiny z nich a zároveň tvůrcem Hradního fotoarchivu je fotograf Janoš Rámek.
Ten fond ležel zastrčen, nepovšimnut v depozitáři Archivu Národního muzea až do roku 2006, kdy se nám asi na potřetí po teda předchozích neúspěších podařilo získat od Grantové agentury České republiky projekt, v rámci kterého se všechny ty negativy zdigitalizovaly, vyčistily, nově zabalily a na základě toho teda vznikla kniha, pak tato výstava, pak ještě teda z toho, co se do knihy nevešlo, jsme ještě vydali sborník k Masarykovi a většinu těch, teda zatím část, protože se to ještě není to úplně hotové, neustále se doplňuje, můžete ty fotografie najít na webu Národního muzea v tom archivním portálu Vademécum. Pozornost ve fotografii byla věnována nejen oficiálním událostem, ale také mnoha osobním chvílím v prezidentově životě. Snímky jsou přehledně sestavené do sekcí. V rozlehlejších výstavních prostorách muzea fojtství jsou k vidění kolekce oficiálních každodenních událostí, tělovýchova a brannost a Masarykovy cesty po republice i ve světě. V té druhé budově Lašského muzea je další část této výstavy, teda menší, kde jsou prezentovány fotografie z Masarykovy rodiny a z takových těch oficiálních akcí. Jsou tam třeba zajímavé fotografie z Topolčanek z roku 1925, kde jsou takové ty známé fotografie, jak se Masaryk hraje v parku se svými vnuky, což bylo i nafilmováno kdysi pan Čáslavský v televizi také v tom svém pořadu měl tento film. Fotografie doplňují texty, které vypovídají, že snímky nevznikly jen z dokumentačních důvodů, ale ve své době měly i výrazný propagační a propagandistický potenciál. Výstavu zahájila vernisáž ve čtvrtek 1. března a v obou muzeích bude umístěna do 13. května. Další akci k 70-letému výročí povýšení Kopřivnice na město připravila městská knihovna. V plánu má sborník, ve kterém chce připomenout dobu, kdy byla Kopřivnice mladým městem. A sborník vznikne prostřednictvím literární soutěže s názvem Kopřivnice 70-letá. Až do konce května máte čas na to sepsat svou vzpomínku na dobu, kdy nebyly mobily, ale telefonní budky, nebyly supermarkety a stály se fronty, tisíce lidí si vydělávalo v Tatře a Tatra chrlila stovky aut, nebyla poliklinika, kulturní dům, bazén či kruhové objezdy. Podmínky, jak by měla vypadat literární forma vašeho příspěvku a jak bude soutěž probíhat, najdete podrobně rozepsané na webu městské knihovny. Pokud máte staré fotografie, ozvěte se, knihovně budou zařazeny do almanachu na dokreslení dobové atmosféry. Veškeré příspěvky zasílejte do 31. května na e-mail soutěž@kdk.cz. V tomto roce si připomínáme, že před 70 lety v roce 1948 byla v současné budově školy svaté Zděslavy zahájena výuka maturitních strojnických oborů a vznikla tu průmyslová strojnická škola. Minulí i současní studenti či veřejnost si mohou ve vestibulu Kopřivnické radnice prohlédnout fotovýstavu, která ukazuje začátky, minulost i současnost zdejší průmyslovky. Střední odborné učiliště začalo své učně vychovávat v roce 1945 na odloučeném pracovišti v Příboře. Obě školy tenkrát dodávaly odborníky především pro Tatru. V roce 2003 byly školy sloučeny. Dnes se na střední odborné škole vyučuje obor strojírenství s možností volby dvou specializací. Na odborném učilišti dva maturitní obory a šest učebních oborů a na vyšší škole pak dva obory vyučované denní i dálkovou formou. Ve sportu dnes nejprve přiblížíme poslední duel našich házenkářů s Lovosicemi, vítěznou sérii v play-off florbalových Vikingů, úspěch futsalistů FU Kopřivnice v prvním semifinálovém utkání play-off a zamíříme na první lakrosový trénink v našem městě. A doplníme i další aktuální výsledky. Začínáme extraligovou házenou. V 18. kole naši hráči hostili na své palubovce favorizované Lovosice. Soupeři podlehli až v samotném závěru.
Mužstvo vedené Lubomírem Vesmířovským se naposledy radovalo z výhry ve 12. kole. Od té doby si naši házenkáři připsali pouze 2 body za remízy. Přesto má Kopřivnice stále šanci být v 8členném play-off. Lovosice si udrželi na naší palubovce jarní neporazitelnost a kvůli klubovému plesu začal duel netradičně ve 4 hodiny odpoledne. Domácí hráči favorita nešetřili. Začátek hry byl spíše defenzivní. Skóre narůstalo pomalu a Kopřivničané hosty za celý poločas nepustili do vedení. Na konci první části mohli naši odskočit o 3 branky, ale zkušení hráči ze severozápadních Čech hned odpovídali a do šaten se šlo za nerozhodného stavu 13-13. Po přestávce se ve 2. minutě hry dostali Lovosice do vedení. Přesto byl duel nadále velmi vyrovnaný. Drama se vystupňovalo 10 minut před koncem hry, kdy hosté vedli 25-23. Domácí 3 góly v řadě udělali obrat a zhruba 2 minuty před koncem byl stav 28-28. Pro domácí fanoušky přišlo zklamání 5 sekund před koncem, kde rozhodl Motl o výhře Lovosic. Kopřivničané zůstávají v tabulce na 7. místě a v dalším kole zajíždějí do Brna. V sobotu 17. března se představí domácím fanouškům v předposledním duelu základní části proti Frýdku Místku. Sérii play-off hranou na 3 vítězná utkání odstartovali Vikingové 2 domácími zápasy, ve kterých nastoupili proti nedalekému sousedovi z Rožnova. Do haly si obou dnech našla cestu více než 100 fanoušků. Ti vytvořili skvělou kulisu pro oba týmy. Kopřivnice v obou zápasech využila výhodu domácího prostředí. V sobotním derby hráli téměř podobně jako v základní části. Úvodní část byla především taktická a hráči hledali místo, jak ohrozit branku. Vikingům, kteří měli ve své sestavě několik juniorů, se dařilo osobní obranou zamezit útokům soupeře a skóre otevřel až ve 23. minutě soupeř. 12 minut poté domácí srovnali v přesilové hře a na konci 2. třetiny vedli o 1 branku. V úvodu poslední části se Vikingové dostali do vedení o 2 branky, což udrželi až do 51. minuty. Poté Vikingové odskočili až na vedení 5-1. Soupeř odvolal brankáře a Kopřivničané se dostávali do tlaku. Dvakrát se tým Rožnova dokázal prosadit a uzavřel skóre na konečných 5-3. Opět se potvrdilo, že Rožnov je neuvěřitelně silný v powerplay a podařilo se utkání řádně zdramatizovat. O den později se Vikingům opět podařilo Rožnov porazit a to výsledkem 8-6. Čtvrtfinálová série play-off se nyní přesouvá na palubovku soupeře a pokud naši vyhrají, známe semifinalisty. V případě, že by se podařilo Rožnovu sérii srovnat, rozhodne 5. utkání, které se odehraje v pondělí 12. března o 19.30 v Kopřivnici. FU Kopřivnice po čtvrtfinálovém úspěchu nad Jokeritem nastoupilo v pátek 2. března ve svém prostředí k prvnímu zápasu semifinále play-off. V něm se střetli s Tornádem Novíčín, který ve 2 zápasech vyřadil 2. nasazené GT Trojanovice. Tornádo se hned v úvodním kole základní části střetlo s kopřivnickým Fučkem, které doma porazilo 6-4. 2. března byly oba celky po týdenní pauze odpočaté a úvodní semifinálová série mezi FU Kopřivnice a Tornádem Novíčín byla tentokrát velmi vyrovnaná. Ostatně Tornádo ze začátku sezóny se s tím nynějším nedá srovnat. Zvládají hrát pod tlakem, protože jim několikrát hrozil konec v soutěži. FU se v aktuálním ročníku daří a jsou ve skvělé formě. V rámci 13 kol základní části 10x vyhráli a už na začátku sezóny se netajili tím, že chtějí dosáhnout titulu. První poločas skončil remízou 2-2 a nakonec byla nerozhodná i řádná hrací doba a po výsledku 5-5 následně rozhodovali penalty. V nich byli úspěšnější domácí hráči, když dali 2 góly a soupeři se nepodařilo proměnit ani jeden. Dá se tak očekávat, že další zápas, který FU Kopřivnice čeká v Novojčínské hale, bude velmi těžký a pro diváky velmi atraktivní. 3. zápas je na programu 16. března. První semifinálový zápas odehráli ve středu 7. března i další 2 celky a Feram se ujal vedení v sérii, když porazil Odry 12-7. Rozmanitost kopřivnického sportovního zázemí je poměrně známá a od minulého víkendu je opět o něco pestřejší. V tělocvičně zimního stadionu se 3. března konal první lakrosový trénink, který v našem městě zorganizoval Radim Honeš s pomocí brněnského týmu pod záštitou České lakrosové unie.
Kořeny nejstarší týmové míčové hry sahají do Severní Ameriky a z původního indiánského lakrosu se vyvinulo několik variant této hry. Mužský lakros a jeho kanadská varianta box lakros či ženský lakros. Společným rysem je dopravit malý míček do soupeřovy brány. Míček hráči nosí, nahrávají a chytají pomocí kapsy na konci hole. Na prvním tréninku se sešlo 15 zájemců a další lidé nejen z našeho města avizovali také aktivní účast v tomto sportu. V Kopřivnici dynamickou a tvrdou aktivitu představili zkušení hráči z brněnského Ravens týmu, kteří hrají nejvyšší českou ligu a mají také zkušenosti z reprezentace. Přivezli potřebné vybavení, vysvětlili pravidla hry a šlo se trénovat. Trénink byl proveden zajímavou formou od základů a sběru míčků až po střely. Poté se vytvořila různá stanoviště, mezi kterými se hráči přesouvali, například obrana, útok a podobně. Akce zaujala a místní nadšenci už připravují materiály pro založení oficiálního klubu v našem městě. Do budoucna by chtěli pracovat s mládeží a tento zajímavý sport propagovat co nejvíce široké veřejnosti. A protože láká hlavně field lacrosse, musí také sehnat travnaté hřiště na trénink. Tatrováčtí hokejisté zahájili v Šumperku 3. března sérii zápasů play-off. Svěřenci trenéra Jaroslava Kofroně v prvním duelu utrpěli debakl 6-0. Na domácím ledě se jim v pondělí podařilo vyhrát 3-2 a ve středu opět v domácích kulisách šumperských draků podlehli po boji o 4 branky, když inkasovali hned 4x v oslabení. Čtvrtý zápas je na programu v pátek 9. března. V krajském přeboru si kopřivničtí šachisté připsali celkově 4. výhru, když v 9. kole vyhráli proti papírově silnějšímu Šenovu. Náš nejvýše postavený celek si tak v tabulce polepšil o 1 příčku a je aktuálně na 8. místě. Předposlední kolo hrají naši šachisté 25. března proti TJ Dolní Benešov B. Tenista Hynek Bartoň, hrající za Prostějovský klub, vyhrál halové mistrovství České republiky jednotlivců v kategorii starších žáků, když ve finále porazil Vojtěcha Petra. Halovými mistry ve čtyřce starších žáků jsou Hynek Bartoň a Oldřich Vejšický. Poslední turnaj mají za sebou v okresním přeboru futsalisté z Novojičínska a Frýdecko-Místecka. První místo vybojovala Lokomotiva Gangsters. Její člen Marian Mikel získal ocenění nejlepšího brankáře. Kalibrum z Frýdku-Místku obsadilo 2. místo a má ve svém týmu nejlepšího hráče. O den později odehráli poslední turnaj i futsalisté 2. třídy. Vyhrála borci balona z Kopřivnice s nejlepším hráčem Mário Čeganem. Druhý skončil novojičínský tým Vespen a bronz brala záloha Lokomotivy Gangsters. Z tohoto týmu byl oceněn jako nejlepší střelec Jiří Beneš. 4. místo obsadil kopřivnický atlet Tomáš Bortl na mistrovství České republiky dorostu a juniorů, které se konalo poslední únorový víkend v Ostravě. Na halovém mistrovství České republiky žatstva v Ostravě si Martin Skoták zlepšil osobní rekord v hodu koulí na 12,83 metru. Tímto výkonem obsadil 9. místo. Naše štafeta žákyň skončila na 22. místě. Dařilo se i našim mladým florbalistům. Druholigoví junioři v Ostravě vyhráli nad Frenštátem a Horní Suchou. Díky tomu se posunuli do čela druholigové tabulky a se 40 body mají před druhou Ostravou 5-bodový náskok. Florbalové mužstvo Elévů vybojovalo v Ostravě 2. místo, když si postupně poradili s týmy Paskova, Petrovic, Rožnova a až v posledním duelu podlehli prvnímu týmu FBC Ostrava.